One, two, three, four. Tohle je příběh o naší máně. Tvářičku měla jako anděl páně. Ale kdo ji nevzal do postele, nebyl chlap. Prostě Máňa měla srdce jako mrakodrap. Hýdy, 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 Máňa měla srdce jako mrakodrap. Na chlapy neměla nikdy kliku, ten její ujížděl na perníku. Netušil, že každou noc mu zahýbá. Máňa měla srdce jako velryba. Máňa měla srdce jako velryba. Jednou se jí zdá, a byla to pecka. Stál před ní král Gustav ze Švédska. Pohádkově bohatý a štědrý byl a slíbil, že jí jednou koupí automobil. Kolena klesla, splnil se jí sen, stála tam Tesla, drahokamy, diamanty nabitá. Ještě dnes je ve dne v noci počítá. Ještě dnes je ve dne v noci.